Tak, co to je? Hele, tohle to je Headbangers. Je to vlastně, jak jsem říkal, hudební hra. Je to na jednu stranu skvělý a na druhou stranu je to úplná sračka. Pimpuláky máte rádi. Říkal jsem až ve středu, ale tak říkal jsem, že dneska taky výjimečně. Já si chci zahrát Far Cry. Těším se na to. Tak, já jsem viděl, že to bude hřát až tady, no. Takže to ještě asi stlumím trošku. Tak, výjimečně, ano, přesně tak. Tohle je moje výjimečný holub. Headbangers je vlastně hra hudební s holubama, kde vy děláte různý, nebo je tam strašně moc eventů. A je to vždycky do nějakého rytmu. A je to strašně těžký, nebo aspoň pro mě. Doporučuju všem si to vyzkoušet. Přijde mi, že to furt strašně řve. Řve to jenom mě nebo vám všem, jako přece to na 14? Jo, takhle to stačí. Dáme každopádně pár her, abychom se na to koukli. Já se tady u toho pokusím nenasrat a pak se vrhneme na ten Far Cry, no. Ale je škoda, že to nehraje víc hráčů, vždycky mě to připojí třeba do hry s 8 lidma. A fakt, já nevím, jak to popsat víc tu hru, než prostě lepší bude, když vám to ukážu. Skoro mě neslyšíš, mě musí slyšet dobře. A ještě na zdraví. Fakt jako zkuste to všichni, protože já chci, ať už to budu hrát, tak abych měl s kým to hrát. Protože většinou jsme tady fakt jako ve 30 by se to mělo hrát, ale jsou tam samý boti. A vždycky tak 5, 6, 7, 8 lidí. Ale kam se hrabe Fall Guys na tohleto? Tady prostě musíš být buď to hudebně nadaný, anebo mít štěstí. A já si to chci dneska projít víckrát, abych vám ukázal, co všechno tady je za ty hry. Co všechno, to si neprojdeme asi ani za půl roku, ale aspoň nějaký. Doufám, že se protočí, že nebudeme hrát furt to samý. Doufám, že na začátku nebude takový Mozart debilní. Každopádně, až to uvidíš hovězí, tak si myslím, že se pobavíš. Ahoj, ahoj. Jsou tady fakt jako různý hry. Naprosto hloupý. Mozart je debilní. A o co, že bude první? Tak vidíš, teď jsme tady třeba v pěti. Jo. Zbytek nám dohodí botama. Já nevím, hele, já jsem to dneska hrál, měl jsem malou u sebe, ta na to taky koukala. Ono to vydává zvláštní zvuky a mě baví tohle. Tohle mě baví, tenhle stát. Run Pigeon Run, vůbec nevím, co to je, ale jo, hele, tak to je první. To jsem měl teďko třikrát za sebou ve finále a skončil jsem pátý z pěti. Takže jo, hele, trošku mám natrénováno, ale myslím si, že to nedopadne dobře. Budu rád, když se dneska tady před váma dostanu aspoň jednou do finále. A doufám, že tam bude co nejvíc těch her, aby jsme toho co nejvíc viděli. Protože je to fakt prdel. Jo, ještě jsem chtěl říct, že to je v rámci Game Passu zdarma, takže... Král. Končí už! Budu kvalifikovaný. Já nestíhám koukat, jak jsem na tom. Teď se nechci sbírat ty bonusy, to vůbec nestíhám. To nechápu, jak nějaký blázni může stíhat. Já jsem třetí. Sakra. Neber mě to! Ty krávo.
Tohle bylo šílený, jsem čtvrtej. Jak dlouho ještě? Prosím, konec. Hej, to je shit, já chci taky sebrat tu blbost, co tam přilítla teď. Konec, jo! Oh. Čau Simončeli. Čus čus, ahoj. Není tohle třeba i na PlayStationy, hele. Mrkni na to. Ale ty máš pětku, takže to už bychom asi nemohli. To nebude takhle crossplay. Headbangers. Hudební hra. Nejlepší a zároveň nejhorší hudební hra na světě. Já si myslím, že to bude cross, ale bude to cross jenom PS4, Xbox One a PS5, Xbox... Xbox Series, jsem chtěl říct jako Xbox 360. Stereo Gaga! No, taky nevím, co je. Tohle třeba vůbec nechápu. Count the numbers of sounds each pigeon makes the desert hikes, scores are Wi-Fi. Vůbec tomu nerozumím, prosím, přeložte mě to někdo. Já házím kroužky na ně. Pokaždý, když zaspívá, tak mu musím dát kroužek, jo. Takže mačkám vlastně tolikrát, kolikrát on zaspívá, kolikrát on udělá... Tak jdem na to, počkej. Result. 100%, yes. Jsem první. Cože, dva? Počkej. 3, 2, 1, stop. Result. Yes. 3, 2, 1. Už jsem to pochopil. Result. 75%, tak jsem jednoho nezachytil. A tam taky. Už jsem druhej. Ne, 3. Oh, wow, tak pojď je pár. Stop. Result. Ještě znova? To je šílený. Stop. Result. Round 6. Ty krása, ještě dvě kola. Wow, a teď desátej. Jsem furt první? Furt jsem první. Ale jsem na 75%, no, jsem druhej, hele, to je krásný. Ty krásu, tohle byla jako... Musíš poslouchat, no, tohle je fakt šílená hra. Ale jsme kvalifikovaní, já jsem poprvý před váma, ještě ve třetím kole. Kdybych tady před váma zapl fifu, tak dostanu na prdel brutálně. Hele, to teď ten... Tohle je bonusový kolo. Já musíš prostě jenom brutálně rychle mačkat Ačko, aby ti vyrostl penis. Teda holub. Tak no, prostě. No tak to jsem měl málo, předtím jsem dal 600. Kolikátej jsem byl? 565 cm měla rost. Nějaký bonusový body, tak. Co bude třetí schválně?
Space Race, to jsme asi nikdy neměli. Oh shit, Zase to je jenom mačkat Ačko, tak to bude v pohodě, ale oni to tam zase harder kolo je vždycky nejhorší, jak se to stupňuje. A přitom tady jsou i kola, který se dají projít celý naprosto v pohodě. A pak tady je to peklo od začátku. Já to říkal, hele, jenom Ypsilony. Jsem idiot. Tady jeden, tady už to bude horší. Yes! Ty krásu, tohle je peklo. Pojď, hop. Poslední, pojď. Jsem tam, jsme ve nejsme ve finále, dožitě. To nejde! Ještě jedna, pojď, rychlejš mi to roztoč. No tak. Yes! Fuj, to je, já jsem to spocenější než u Fifi. Jsme tam, jsme ve finále! Tohle budu hrát před každým streamem. A viděl zase to poslední? Hardcore, to je prostě brutální. Představ ten ovladač, že musíš mačkat všechno pomalu. A ještě držet Bčko, do toho mačkat A, X, Y. To tě naučí ovládat hry na Xboxu. Final Ride? Jo, vlastně Run Pigeon Run už mít nemůžeme, to jsme měli vždycky ve finále, no. Ty krásu. Zase vůbec nevím, tohle mám taky poprvý. Oh shit, nebude jsem prvý. Sequences the move. Kdo první dojede, vyhrává turnament, takže já musím jako s tím nějak skákat, jo, nebo... To není trénink. Jsem úplně posrál, co? Tak dali. Už se nepohnem. Já už nechci hrát. Three, two, one,
To nejde, to nejde. Já vím, tak ten začátek byl úplně easy, ale ten konec úplně brutální. A ještě oni jak ti zrychlili, zapamatuj si jeď a prostě člověk nestíhá koukat vůbec na nic. Jsem pátej, to je dobrý. Beru úspěch, ale na poprvý dobrý. Teď už se nedostaneme přes první kolo. Doufám, že jste si to užili. Tak co, jak se máte dneska? Dobrý? Já to musím rozdejchat pořádně. Který no? Nic moc no. Já taky furt přemýšlím, jestli sázet už nebo ne. 26.3. Už to tady roste. Třeba to přesadit do skleníku něco. Ven asi ještě ne no, to je brzo. Dneska bylo v noci minus jedna třeba. Tady u nás. Tak šup, jedem. Kde jste všichni? Ať se připojí aspoň 7 lidí. Je to škoda, že tohle nikdo nehrá. Já chápu, že Xbox nemá moc lidí, ale... Jestli máte Game Pass, tak tohle je nejlepší hra na světě. Aktuálně. Tak to asi taky pravda, no, že spousta lidí to znát nebude. Teď se na to podívej. Kosmos. Štefan. Tohle je ta největší sračka na světě. Nechtěl jsem to říct, ale přitom jsem to říct můžu, protože to je fakt odporný. Tohle nedávám. No. To je hovno tohle. To je nejvíc. Tak, teď pšt. Já tam nevidím! Jo! Tohle je nejvíc. Ještě, že mi tam dali jako dobrou hudbu. Protože všechno ostatní jsem tady úplně podělal vždycky. No dobrý, jsem druhej. Mně se třeba líbí, jak tady mají pojmenovaný ty boty, že třeba při tomhle tom tady byl normální bot, ty čely. Mají tam takhle vtipně pojmenovaný všechny boty, nebo skoro většinu. To se mi líbí. Fitness taky neznáme, jo super, dneska se toho dozvíme hele hodně. Ne, tu to nechci, nechci si pamatovat, co dělá trenér. Doufám, že to bude jenom doleva doprava, no. Protože tady pak je i... Jakoby disciplína, nebo já nevím, jak to říct. Stage, kde prostě furt jenom jedeš doprava nahoru a zapamatuj si. No, to je ono, to nechci. To známe, to nechci. Listen, play.
Nechci. Jsem první tady, to je, jo, je to příšerný, a hlavně sledovat, já sleduju prostě sebe vždycky, jestli to dělám dobře, a pak najednou zjistíš, že ten dole už dávno cvičí, že jo, ukazuje ti to. 81,41% a za mne bot tom, bot flies, bot link, carbot age, bot anos, mambot, turbot, spambot, sabotáž, sabotáž, autobot, botox, botičeli, hele, ten vypad zrovna, butterfly, hele. První místo. Aspoň nějaký chleby jsme dostali. To je pro holuba důležitý, si myslím. Mňam, mňam. Jo, fitness jsem zvládl, ale mi to před váma dneska nějak jde, já se divím. Space Race. Ne, prosím, to ne. Když to jsme zvládli, taky no, takže co, jdeme do finále teď? Já se obávám, že ne. Pardon. Doufám, že dneska ve Far Cry nebudeme mít žádný úkol dělat pro Miguela. Tohle jenom na first, pojď. Jaj, dvě mě tam zůstaly. Pojď, už jsem druhej, to je špatný, pojď, jedem. Já to netrefím 6. 7. tak to jsem haluzák. Čtvrtý, pátý, pojedeme. Jdem si pro to teď. Jedem, pojď. Epsilon B. Cecek první. Nakonec jsem to dobře zachránil, tyjo. Ještě máme čas, no, pak se připravíme na Far Cry. Od 6 nejdýl. Ještě dáme jednu, dvě hry. Já jsem myslel, že budu vypadávat, že si dám tak 6 her a teď jsme po druhý ve finále, takže krásný. Mám z toho radost. Final Ride zase, to je škoda, že máme to samý.
Tak doufám, že do 30, jak se říká, všeho dobrého bude něco jiného. No. Tohle ne, tohle ne. To je taky peklo. Zapamatuj si ty, ale ty musíš mrkat prostě, s tím ta hra nepočítá. Že ty nebudu sedět a... Koukat jenom na to, vykašlat se na nějaký vozejky, koukat na slepice, jestli jsem kolikátej, prostě koukám jenom na ty 4 písmena. Já to mačkal, ale. Děle. Já jsem kripl. Já jsem idiot! Já vím, co tam. Páté, chvíli jsem byl první, už to, už, já jsem čtvrtý, já jsem nebyl poslední. No, bot to vyhrál, boti mě porazili. To je ostuda. To je strašná ostuda. Tady připravu na ten Far Cry. Náhodou je to záživný, sice fakt jako člověk by u toho rozmlátil ovladač, ale... Je škoda, že to nejde na jedné konzoli hrát více hráčů, že je to takhle jenom online. Nebo jsme na to nepřišli, ale... Bejt to takhle jako party hra pro 4 lidi, tak si myslím, že je to naprosto skvělé. I s těma 30 botama, jako... Hm? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 17 tady je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, jo. Pojďte ještě, připojte se, šup, šup, ať je nás tu nevíc. 8, 9, no, ty krásou, pojďte. Jen to hrajte. To ještě zveřejníme, uděláme tomu promo trošku, aby se to začalo hrát, no. Protože tohle si zaslouží jako daleko větší hype, podle mě. Je škoda, že Microsoft nějak nepropaguje ty hry, co má na Game Passu, no. Řeknou, kupte si Game Pass, dáme vám ho jeden měsíc za 29, no. Ne, zase run, pitch and run. Tak jo, tak jdeme běhat s papouškem. Ne, s holubem. Já jsem nevěděl jenom, jak to udělat, když... Tam jdou obě dvě naraz, no, tak to máčknu dvě tlačítka prostě. Ono to nejde, ale musím postupně.
To je drsný, já jsem chtěl mluvit, ale nejde to. Já čekám, kdy se mi povede ulovit tu první nějakou odměnu. Jo, mami! Tyma, už mě bolí zápěstí normálně, ale... Tohle nedávám, pojď, dej mě to. Třetí místo, fuj. Ty krás, už se dlouho nebudu hrát na Xboxu. Proč jsem byl třetí, stačilo mi 15. třeba tady. Neříkej, že to pivo vypiju ještě před Far Cryem. Tyhle, teď je nás tady dost, vypadl někdo, hele. Neříkej, že někdo vypadl. Asi jo. Ale jo, ale do stýpku se drží. Prosím, Garden Party třeba. First Piano Shooter. Ne. Že budeme hrát s prakem skákal pes, jo? To je dobrý, ale... Jak jsou oblečení za piano, holuby. Jo, já myslím, že se mi přijde. Já nevím, to byla tady, musím jít mezi ně vždycky. Sakra. Ne, nejbejte se mi, ale. Tok, tok. To je v prdeli. Neplivej mi tam ještě. Takže tadle. Tady, aha. To jsou svině. Ale ta poslední byla kera, ta poslední byla kera. To je docela masakra, jak se rozestoupili, tak v tu chvíli já jsem vůbec nevěděl, jestli tady to byla třetí nebo která. Musím říct, že to mají ale dobře vymyšlený, prostě jako halus na hlavu. Takovýhle hry hraj a nebudeš mít Alzheimera. Jako to je fakt na soustředěno super brutální. Jedem, jedem, teď vyrostlím, pojď. Tam přes 600, přes 600. Nedám přes 600. 585 zase, já ty nevím, jak to mačkat, je rychlejší. Bonus route nám jedno, hele, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest hráčů. Z kolika? Z devíti předtím. 9-10 tu bylo, zbytek byly boti. Perfect shot. Ne, foťák. Tohle je taky dobrý, no, to je taky dobrý halus. A ona ta hra sama o sobě by ani nebyla tak těžká, kdyby tam nebyly pak na konci ty naschvály. Fakt to chce 100% soustředěnost, no. Tohle je hovno, hovězí, tohle je. Ale přesto je těžký se trefit. Memorize. Tak, oni ti hodí delfína. 94, nic moc. 99, lepší. 120, oh yeah! 97. A nejhorší je, že ti postupně začíná mizet, no. 120, tohle je hovadina.
se to pomalu zpomaluje. Jsem šestý, jsem na tom špatně. Nic, to co mám jasný. Už mi odlítám. Ne, Finnish, já jsem chtěl nějaký ty bonusy. Jak to trefilo, ty ostatní jsem to nedal teda. Disqualified. Tak mě vyloučili ve třetím kole. Tak ještě jednou, 54, poslední pokus. Já doufám, že tady na tom se nestanu závislým a nebudem tady sedět teďko tyho do 10 do večera. Headbangers. Pojď, já chci ještě další kola. Pak si dáme pauzu, odskočíme si, vyčůráme se. No tady ještě nějaký pití mám. Já doufám, že budu mít toho dost na Far Cry, no. Kolik mám od 6, 2,5 hodinky dáme dneska, no, do 8:30. Tak pojďte mi tam Super Striker, přesně to chci stříhat. A Garden Party, to je taky to, co chci. A Guilty, taky. To, co chci, je prostě vedle sebe napsaný. Je sranda, že ono to vypadá jako, že je tam toho hodně, ale přitom ty věci se tady opakují, jako kdyby tam byly napsané dvakrát. Teď mám Space Race, ten nechci. Stereo Gaga taky ne. Dat 70s Race, to jsem taky ještě neměl třeba. Zase jsem tu první a čekám na ostatní, jako vždycky. Takhle to vypadá divně. Guess it? Oh, tak jo, tak teď pšt, pšt, taky. Tohle je docela zajímavý, to je takový v pohodě. Prostě klikej na co slyšíš. Zároveň tě tam i přehraju znova, když na to ukážeš, takže... Tohle je docela easy, když si člověk jako dává pozor, tak si myslím, že to je hra pro mě. I pro jedno uchýho. Ten konec je taky hard, no. Ne, harmonika. Harmonika, jo. Nevím, co tam bylo jako druhý housle.
Neposlouchal jsem se nic, jak je to ten hmyz. Kytara. No, ono mi to ukáže, hustý. Tak tady bude chytat hmyz. Nevím. Vůbec. Ale jsme tam, jak si máme? Hele, docela to jde. Tak nějak, no, mohlo by být líp. Ale dá se. Co ty? Já už jsem se ptal, jak se máte, tak jak se máte tady. Hovězí říkal úterý. Já si připadám jak... Kolik je hodin, jo, venku prší. Ale prostě už aby byl pátek, že jo, ale ty jsi stejně doma hovězí. Co ty si mučil, máš se dobře? Tak to je dobře, to je skvělý. Hele, to je ring. Já jsem říkal zrovna, jestli tato hra není náhodou cross-gen, crossplay by měla být. A jestli náhodou to nemáš taky zdarma, jestli máš PS Plusko. Protože tohle co si musí zahrát určitě, to je skvělý. Na postřeh, na pozornost. Wow, to tak Tekken, jo. Round one. Trénink. Tak trénink, tady je zip, zívání, kladivo a laser gun. Zip. Bylo kladivo, nevím. To je Survivor. Tohle. Pojď. 3, 2. Dovolená, tak vidíš, dobrý, hele, beru, do huby, pojď. Tancuj, tancuj. Dejte mi. Final round. Kladivo, zimutí, laser game. Já jsem první. Oh yeah, Survivor. Tu, já jsem ve finále, dáme si to asi ještě jednou potom, protože já to chci vyhrát aspoň jednou, jeden win tadyhle z té hry si chci odníst. Battlebox, jo, to je třetí kolo teprve. Tak nic, tak finále nás čeká asi někdy za, prostě za rok, no, čum, tu to je úplně, jdem se battlit, no, tu to nedávám. Now you can fly. To si musíš zapamatovat, kde máš jaký slovo a oni tam jedou prostě. Jedete jakoby rap battle mezi holubama. Jo, 8. míle, jo. Trénink. Can you say? Já to nedávám. Já to dal líp než on, houby, tak mám nějakýho blba. Já vedu, cože? Oh,
Jak to, že má víc, když jsem to dal, dobře, ne? All you, all say. Jsme úplně marný oba. Jsme špatný repeři. Ne, to jsem dal dobře. Neumím prostě freestyle. A další achievement, dele. Dáme si poslední. All you can say. Say, all you can say. Zajímavý. Co, nemáte někdo hlad? Nebo... Kdybychom si dali pauzu o 5 minut, tak já bych si skočil možná do večerky, uvidím, no. Protože já jsem si koupil dneska pivčo, myslel jsem, že mi vydrží na díl, no. Kdy tady ještě něco na Far Cry měl. Tak, poslední pokus, já doufám, že teď půjdem do finále. Jestli ne, tak doufám, že to bude aspoň sranda. Protože tohle je fakt chujovina. Dva tu se mnou jsou, a proč nemají žádný ty? Víte mi. Kdybychom se poznali, hoši, vemte si něco na sebe, vem si čepicu. A ty taky. Pojď. Run, Pigeon, run, fakt nám to tam dávají teďko na poprý, ale lepší než Mozart, jsem rád. Tohle aspoň dáme, mezi první 20 se dostaneme, jak se ta hra jmenuje, Headbangers. Headbangers. Já už jsem naprogramovaný jeden, pojď. Já jsem to mačkal taky! Nic nevidím teď.
svině. Já, to, že když beru bonusy, tak mi to tam dá tohle. Už zase to bolí, už zase to fyzicky bolí prostě. Strašně dlouhý je to. Ty vole, já ruku skřívanou úplně, pařád, ty vole. To držíš, drtíš. A přitom tady to je první kolo, tady stačí 15, já jsem první, no, aspoň si to užijeme. Hlavoví bangeři to jsou. Já si myslím, že to je zdarma asi všude, nebo chtějí za to někde peníze za tuhle hru. Vlastně to je jako Golf with your friends od studia, já nevím, co to je, 17. Tady dělali i Wormsy. A spoustu dalších takhle zajímavých dobrých her. Ne, fitness ne, já se počurám. Paní učitelko, přijď jako při tělocviku, můžu jít kakat? Tohle nesnáším. To bych měl dělat po ránu, tohle. Nestíhám vůbec. Byl na druhou stranu teď. Ale jsem první. Ale tamhle ten jediný páv, tam běží teda páv. Já jsem zase první! Teď dominuju úplně brutálně. To musím vyhrát celý. To je krásný nakonec dát win. A možná to i odinstalovat. Aby mě to nelákalo hrát zítra ráno hned, jak se zbudím. No protože už jsem všechny ostatní vyřadil, tak už tam jsou jenom boty. Počkej. Co to je za hovno zase? Oni ti hodí prostě kolo, mezi kolo bonus, lítaj tam mrouny a nikdo ti nic neřekne. Prostě 3, 2, 1, teď. Tohle úplně nesnáším na té hře. Já to prostě nestíhám. Ale byl jsem první a teď je Space Race, teď budu zase první, jdeme do finále a chce se mi strašně čůrat, takže pojď rychle. Perem. Tohle dám, já už nemůžu pít víc to pivo, ty vole, už jsem ho za první vypil a za druhý se tady pomočím.
Boj, to musíme dát tipska, jo? Jsem pod tlakem, chci mě strašně čůrat. Pojď, pojď, pojď. To je profesionální DJ tohle. Škoda, jsem to nedal na první, to by bylo dobrý, tohle nedám už, to je prdeli úplně. Mačka Mixko totiž jak na PlayStationu, kde byl. Co je tohle? Co je? Já jsem jedinej. My všichni vypadli, takže jsem vyhrál. Že jo, tím pádem. Nebo mi dají finále jako jedinýmu. Pojďte mi ještě to finále. Waiting other players nejsou, neexistujou. Oni to nedali. Nebo počkej, já nemusím fakt počkat. Nejhorší, že i ty čtyři nejhorší dementy ti to nakonec dá, že jo, stejně. A já se tady pomočím. Oni to nedohrajou, vyhrál jsem, ne, prosím. Barbot, bot tic, bot čist, bot tlenek, bot trenek. To je bot trenek, spam bot, chat bot, bot anolds, mam bot. Mam bot, mám dva body. Ej, Yoshi, Yoshi, jděte pryč ode mě. Já nechci rád s botama, to bude pak úplně loser teď, když dostanu na prdel. Oui, co to je? Votre majeste. Co to je? Ještě hraju hru, kterou jsem v životě neviděl. Turn stretch. Aha, já už vím, co to je. Turn stretch back jump, tak to už jsem hrál. Akorát jsem nevěděl, že to jmenuje takhle francouzsky. Stretch back jump je dole. Stretch back jump a turn je vlevo, jo. Stretch back jump, turn. Stretch. Stretch je nahoru. Stretch, turn, jump, jump, stretch, jump, stretch, back, turn. Já to pak nebudu stíhat. Jump, stretch, back, turn. Ready? 3, 2, 1, nejsem horší než roboti. To je můj první oficiální win v této hře, fakt nekecám. Hraju to dneska asi po čtvrtý. Co, ještě, ještě? Já myslím, že už je konec, proč mě krmí teďko srdíčkama? Teď se nedá ani rozloučit. Konečně ale, první vítězství. Jdu to rozdejchat. Každopádně máme to u konce jako, tohle tu gamesu. A teď se jdeme vrhnout na ten Far Cry, takže... Já doufám, že se vám to líbilo, budu rád, když si to zahrajete.
Zkusím hodit ještě nějaký odkaz, nebo nevím na co odkaz. No, jestli to někde bude zdarma, tak hodím odkaz dolů pod video. 100%. Protože tohle si zaslouží daleko větší pozornost. Už jenom pro tu zábavu. Tak, jo, hele, já jsem rád, skončili jsme vinem. Takže v nejlepším se má přestat.